Už to tady byla video. A je to tady zase. Ne, toto? Ne, toto nechci. Jo, to bude hned, to bude za chvíli. Soustřeďte se teďka všichni na sebe, protože ta otázka to potřebuje. Je tady z organizačních důvodů. Je tady osádka vozidla 4T2 2995. To jste vy, ne? Tady, jo, tady, kluk. Je nebo ne? Tady ne. Pasilišáci, ne? No. Tatra. To je Tatra. Tatra. Tady. Druhá posádka 8U4 3396. Stejný počet hlasů 8. Protože jsou dva výherci na jednom místě, tak se porvěte. Pana. A Pepovi se to do auta nevejde. Pana. Takže vítěz. Ne, vítězi jsou oba, ale pohár dostane Master. Som tu není. Nějaká rychlá spojka. Skočte tam někdo. Ale utíkej, makej! Takže ještě zopakuji, zatleskáme si. Tatra. Který? Krásná zelená Tatra. Se spotřebou 100 na 100. Čelákovice! Budem to mít blízko. Pepo, Na Moravě třeba. Upozornit, Pepo, budeš sám a bude to spolu organizovat s tebou kolegové. Takže sraz předpokládám bude v Aši. Nejlepší, nejhlasitější avie. Jenom upozorňuji, že dneska v noci prosím tě už to nepouštěj, jo? Jsou vedle tebe. Lekl jsem se, vstál, bouchl se do hlavy. Málem jsi to nevyhrál. Takový šok v noci po těch 5 pivech. Silně, děkujeme, Zuzi. Neúnavně vyhazovala draky. Dětská Zuzka byla taky super, že jo? Paráda. Tak, teďka dáme tady diplom za první místo v pěvecké soutěži v hudební produkci. Tě poprosíme, prosím, běž nám tady na plac. Zdeněk a Alča. Děkujeme za včerejší večer, bylo to krásný. Postupně do restaurace, kde bude hudební program. Ukáž? No, jsou úžasný. Ty jo. to trochu ošmudlaný, ale ať si to pročítá a zkouší to pochopit. Jako v té řeči? No tak tady to jsem nevystihl. Ale máš to hezky nakrájený. Jeden. Děkuji. To mě sežere půl dortu normálně. Ale jdu se rozloučit. Dáš kousek dortu. Ty brďo, jsi to rozkrojil? To si s dortem dělám. Je to pravda. Tak jo, ale tiš jenom mě. Ahoj. To. Ty ale drž se pořádně, nebo si tady rozbiješ zuby. Co je? Druhý. Ahoj. Ahoj.
Tak si... Ahoj.